Brothers. Presor na arko. Já mám UMPčko. Ty vole, mám jen 24. Nice. Tak jo, dobrý. Okay. Jdem do tý malý polísky teda, jo? Jo, to si už všetko prehledal, hej. Co? Takovej scope, ty vole, nebo čtyřku aspoň, nebo trojku, cokoliv, vole. Hej. Jo, je. A jak bude tady trojkový scope, aspoň něco, že? Pojďme do bytovky, pojďme do bytovky. Ticho. Někdo to je, někdo to je. Já vím, tam zaruje. Má hit. Já taky. Yes. Já jdem do vnitra nějako. Týpek skočil, ajaj. Pojď, rychle, pojď. Tady nahoře, na schodech, na schodech, na schodech, na schodech. Zavři dveře a pojď němu healovat. Kup, tu ještě jeden týpek. Hej, ježišmarja. Je trošku? To je piči, vole. Je, ještě to seká. To jsme v hajzlu. Ne, zachraně. Nemáš Granska? Nemám, ale mám. To asi není ten nejlepší granát, taky hodím, kam, ale. Kam jsi to hodil? Další typek tady, přímo u toho. Vím. Pak knock, ne, nemá. On je nejvíká, tak jo. On tě vidí, no. Hej, ale teď nevím, co se děje, jak už by. Pek tam zabij za to, vlevo. No, ale tu je. Jdem náboje. Na nějaký kartu bude. Tak tady jsme strašně na dostřel, vole, typek, vole, to bude mít M24, bude mít trošku lepší aim. Jsme v piči. Ta bytovka oproti typek, heavy. Typek, vidím, já taky, a nestříle. On zabije do bytovky. Pojď asi hore, A ta nie je vyloutovaná, ta bytovka, takže... Hej, vidím ho, je hore. Kde? Hore, na N-ku, na tej bytovke, hore, na druhom patre. Střelám, má hit. Myslíš, že vyskočí? Nevím. Tam dole asi ještě týpek, nevím. Asi za, ne? Je knock, knock. Nice. Počkáme na druhýho, nebudem to nějak moc zrašovat. No, on to rozděje ten druhý. Ty typ u schodu. Je za budovou, jo, zašel. Ale počkej. Zase jsem tu, klima. Okej, okay, já stejně potřebuju jakoby nějakej... Já mu pojde zdává asi. Pojde se snažit flank to nich. DPčko tady má týpek. Půjdem potom. Teď si ho vezmu. Okay. Bežím, pozorám. Nevidím ho tu. On je vnitř asi. Já jdu asi najít něco, vole, na čem bychom se mohli svíst. Protože máme fakt mrtě daleko zónku.
Obhodem vyjebat. Možná išel po autu ten typek. Vidím hore ku stromu. A vidím ho, je v dolnom okně, naľavo, napravo teda. V jakém okně? Úplně dole, napravo. PS-ko má asi. Nice. Má něče dobré? Jakoby SKS-ko. Můžem si zobrať, alebo? Já jsem chtěl, no, ale asi jako jo, no. Tak když chceš, no tak pověz rychle, že tak počkej, tak já si ho vezmu a nechám dělat M-ku a 4-kový scope, OK? OK. Koho skoupa tu, jak chceš? A já mám 6. Hele, nechceš nějaký pětky, já jich mám fakt jako hromadu. Jo, ty pěkně. Z těch domoch asi, z těch domoch. Jo, vidím. Ty vole, hej, jak? Okay. Tak teď tam asi jako nedojdu, vole, vysvobodit. Vysvobodit? Dobrý, jo. Já to mám nějaký... Divný aim, ty vole. Je to takový fishy trošku. Ale jako trefuje mě do těla, ne do hlavy. No, ale tak dalo ti to riadně. Tak no tak... Mohl, možná teraz, počkej, se potřebuji. Jo, ježiš, vole. To jsem v piči, vole, já nevím, co mám dělat, vole. Na hovno zóna úplně. Že tam dojdu revive. To je zkusit. Já tak je to vrytina. Tam tak je, protože nás týpek jeden obíhá. Může být. Chceš nějaký bandáže? Mám dvě. Oj, počkej, dej ti dropnu pro killera, au. Tak to jsem v piči. Hej, jo, tak ten, ok, dobře kropí. Děkujem. Tak já jsem piči, no. Co to je za idiota teplýho, vole, skurvenýho? Quason, vole, já jí najebu takovou, jsi kokoryt jsem za stromem. Hey, to můj jebe kriploj. Já si nevím tě větší. No, jakoby to nemá smysl, kámo, mě nechcípnout, vole. Zkus nějak vykropit, ale vole, týpek má nějaký moc fishy aim, vole, se mi zdá. Nebo možná je něco špatný. Ne, on tak fakt nějako divně střelá. Já chci pak vidět killcam, vole. I vole, LOL. Ale to někdo kámo. Je cheater, alebo čo? Však já nevím. On mi dá hlavu. On ti dává furt hlavy, vole. Týpek vpravo, vpravo. Jak? Je, yeah, painkiller. Pecka, šeskovej scope, no krása, ty kokos. Já tady mám jakoby spousty medikamentů, no. Ale copak, aha, S12, no. Tak šeskovej scope na S12, easy, vole. Pohodě. Zdájat. Chodě piči. Mám čtvrtou skoupu, ale ty vole, nemám na... Rip. Nevím, kde je. Kde? Vole, mě se ptej, já vím úplnou piču. Někde tam, vole, z toho opru na mě střílo. Běží. Okay. Je tadyhle u mě. Kde je? Někde tady běhá.
Nevidím ho. Já potřebuji, abys přišel ke mně. Tak počkej, já ho osudu, že to zraný. Kde? Já nevím, vole, ale potřebuji, abys fakt sem přišel. Vidím. Vůbec nevím. Někde tam ze zadu. Počkej, ticho. Stůj! Říkáš, že vlastně či někde. Je. Jo. Mám jedno, mám jedno. Dobrý. Nemám naboje. Dobrý, jsou mrtvý, vole. Ooo, oh, osmička skoupa. Mini 14, ooo. Oh. Já mám meská, jsou. Au, někdo po mě střílí. Prosím. Help. Na druhém konci. Nemám. Top. Pojď mě zvednout. Já jsem čůra. Počkej, dám si jeďky, dej. Ale fast. Běží. Zora jde. Okay. Zavř. Tak zavřit je, no. Zavřit dveře za chvíli. Vyskočíme vonku, je? Počkej, já se musím ohýlovat. Pojď. Já se ohýlu. Je vonku. Jo, je vonku. Zabo! Šeren! Je nějak na boje! Nej, kurva! Je nějak na boje! Ještě taky nějak na boje, ty. Já jsem, ty vole, myslel, že jsem si jen ejtky dál, ono mi ho to nedal. No to píči. To bylo, friend. Počkej, berem. Mám P1, 9, 1, 1. Ty máš skoro brokovnici ještě. Tyhle karka, vole. Týpek, asi někde. Pomoc! Dojebo, počkej, tady máš shotgun. Pode mnou shotguna. Zab ho! A teď mě pojď rychle ohýlovat. Volej. Ty jsi mě vzal shotgun, vole, já mám čím střílet karkou teďka, ne? Další. Healuj. A jdem asi skadě jde. Je od tebe jo, moc hezky. Vidím ho. Prý mě, typek. Jo, nebude. Já nemám, vole, život. Obě. No, prdele, hej, naboje. No tak. Dole. Je mrtvej. Ty kokos. Intent. Já teď zase nemám vůbec jakože žádné medikamenty, nič. Jde na hovno. Jo, jak si myslíš, jsem na tom, já ano, plný hovno mám, vole. Já mám karku, vole, s red dotem, vole, a žádný. Ticho. Někdo běží, ne? Hej, někdo běží. No. Kde? Ne vůbec. A, jsi si peč. Dobre, jsem mrtvý, počkej. Kurva. To je na koko.
Uo! To jsem pojebal. Jo, odkat. Bye.